Ledna. Tohle jsou spojené oddělky. Tak ve velkým prolety. Brno 1. ledna. Schválně se podívám dál. Z každých vyletují, z některých míň, z některých víc. Používají teda nejenom česnou, ale i očka. Respektive očko. Včeličky při 13 stupních ve stínu 1. ledna dělají takový mini prolety. Ono je to pro ně dobře, to ano. Blbý je, že si myslím, že by spíš bylo přirozenější a lepší, kdyby byli v mrazu a v chomáči. Ale to vyprázdnění a ty prolety, to pro ně určitě na škodu nebude. Prolety včel 1. ledna roku 2023.